Američanka. Rozepni, tady jsem byl na doze, kdyby na doze. Další útok Petry Kvitové, Madison Keesová vrací backhand Petry Kvitové, backhand Madison Keesové, teď je to přetlačovaná prostředkem hřiště, forehand Petry Kvitové škrtnul opásku a vrací se zpátky, tak obrovské nervy, Petra Kvitová už jednou toto zažila půlelu s Jekaterinou Makarovou, že měla stav 40-3 matchbole. Tady se bude naježit na dálnici. Se jí zápasy ještě ukončit, pak to dopadlo dobře, samozřejmě fanoušci vědí a věří, že teď to dopadne také dobře. 5, 2, 40, 30, Madison Keesová ukrojila zase další matchball. Teď je to out, teď je to ne podání teď české tenistky. 2 hodiny a 10 minut se hraje tento duel. Anglická euforická vojka. Petra Kvitová nadrazuje balonek a do sítě. Ty vole, zhora. 40-0. Deja vu, tak snad to dopadne dobře. Zhora má nervy. Petra Kvitová, 5, 2 a schoda 3. Promarněné matchbole české hráčky, která si teď žádá od podavačů balonek. Teď už podává něco opotřebovanější mezi těmi novými před kvěčkou servírová. Za stavu, kdy ještě nemohla zápas dokončit, to nebyla tak složitá pozice, jako je to teď. Na raketě má Petra Kvitová další míček, posílá jej dobře na stranu Keesové, ale ta skvěle returnuje. Dobrý forehand Petry Kvitové, teď další forehand vyhání soupeřku z kurtu, ale bohužel balonek dopadl mimo kurt a tak je to teď. On to nedopoví tu reportáž. Madison Keesová se brání a zatím její naděje ještě žije v tomto zápase. Petra Kvitová je teď na podání, chvilička soustředění před dalším servisem. Petra Kvitová na dvos, dobrý servis, ne tak, tak škoda. Petra Kvitová teď dvakrát chybovala na podání a Madison Keesová, ta je silná na returnu, určitě ví, že teď může víc zariskovat při druhém servisu Petry Kvitové, také se to snažila, ale Petra Kvitová teď je za. Dobře, dobře, Petra Kvitová, Zora. Skvělý forehand, přepálila síčku, už byla ve špatné pozici, měla daleko balonku a Petra Kvitová teď zase si bere do rukou další balonky, se kterými bude servírovat za stavu 5, 2 a schoda. Tam jde auto. To jsou dva míče od výhry, stále není dobudováno. Petra Kvitová z pravé strany dvorce, teď je naprostředek dobré podání, ale dobrý return backhand Petry Kvitové a backhand Madison Keesové. Teď je Petra Kvitová přišla na forehandovou stranu a čtvrtý matchball. Petra Kvitová se soustředí na další matchball. 7-5, 2-6, 5-2. Fanoušci vědí, jak komplikovanou sezonu má Petra Kvitová za sebou. Ale teď to může všechno zvrátit jediným úderem, třeba tímto. Petra Kvitová out. Takže Petra Kvitová si teď bere další balonek, bude opravovat teď druhé podání za výhody za matchball. Petra Kvitová se soustředí na nadhoz. A jistotu teď Petra Kvitová a forehand, teď Madison Keesová tlačí Petru Kvitovou, která backhandem vrací a je to do sítě. Petra Kvitová centrálním dvoru.
teď byli? Vedle velkého publika, velké promítací plochy, kde tenis sledoval se všemi fanoušky i Kamil Jáša. Příjemný večer, mám takový pocit, že se ten dnešní večer tady Marco Rio Limpro pomalu mění v brazilský karneval. A ty slyšíte sami, jak podporovali diváci, fanoušci, návštěvníci parku Petru Kvitovou, mávali, tleskali, volali na ní, jako by to snad mohla vidět, jako by to snad se